Vážení diváci, vítám vás u webináře, který se jmenuje Jak zvládnout nevěru. Nevěra je dneska velice časté téma. Podle průzkumů 64% mužů a 53% žen bylo nevěrných. A přiznejme si, že možná ne všichni to do toho průzkumu přiznali. Takže se pojďme podívat na to, co s tím. No a o tomhle tématu se dneska budeme povídat s Verčou Hrubou. Zdravím vás. A s Petrem Gonem. Zdravím. A pokusíme se vám předat tipy na to, jak tuhle složitou situaci zvládnu. No a hned první věc, na kterou se chci zeptat, je, jak se stane, že nevěra vznikne. Protože to není něco, co najednou je tam a přišlo to jen tak z nenadání. Jak k tomu dojde? Kde jsou ty příčiny? Tak ono vesměs, když se na to podíváme, tak jak říkáš přesně ty, nikdy to není, takže to na vás jako najednou bafne, že teď se to najednou stalo, teď jsem měl tu první příležitost, kterou jsem využil, ale většinou je to něco, co se dlouhodobě střádá, co je to dlouhodobý problém. A to, kde to vzniká, to, kde to pramení, tak si myslím, že je to hlavně o tom, že ty lidi spolu třeba dlouhodobě nekomunikují, dlouhodobě si nevěnují tu pozornost, dlouhodobě toho partnera nechávají na nějaký vedlejší kolej. A tohle z toho ta nevěra už je až ten důsledek vlastně, to může být třeba půl roku, rok, dva roky, tři roky, kdy to nějakým způsobem ten vztah vlastně nefunguje, ale nesnažíme se ho nějakým způsobem opravovat, tak nějak to necháváme plynout, jak se říká, a čekáme, jako co bude. No a pak se stane toto. Takže nikdy to určitě není o tom, nebo nemyslím si, že by to bylo o tom, že teď najednou mám nápad, tak jo, tak budu nevěrný. Tak si, já nevím, si jdu nějakou seznamku a jdem na to. Ale většinou za mě je to o tom, že něco nám v tom vztahu třeba chybí a nedokážeme to komunikovat tomu partnerovi. A pak už po nějaký době mám tu tendenci to začít hledat třeba někde jinde, nebo je tam něco, co mi prostě nevyhovuje, ale nejdu se tomu postavit a nejdu to zvládat, nejdu to řešit s tím partnerem, ale snažím se to potom nahradit někde jinde. Ale vždycky je to dlouhodobý problém, který se neřeší už od startu a nechává se takzvaně vyhnít. To je sice všechno jako hezký, ale to mi teda říká jako člověku, který to dneska poslouchá, že jsem teda něco zvrzal už předtím, že už jsem něco měl udělat jinak. Ale upřímně řečeno, mi to v tuhle chvíli moc nepomáhá jako v tom teda konkrétním řešení, co teď s tím, co v tuhle chvíli s tím. Už jsem pochopil, že teda v tom lítám a že jsem něco pokazil. A co s tím, Peťo? Jak teda zvládnout nevěru? Takhle, já bych prvně jenom chtěl říct ještě k té věci, co říkala Verča, že vlastně ono to není jenom o tom, že, jak Veru říkala, že se mi to nepodařilo říct tomu partnerovi to, co se mi nelíbí, nebo s čím, co mi chybí, nebo proč jsem nešťastný. Je to o tom, že vlastně ten člověk nemá tu dovednost dostat vlastně to svoje hledisko až na druhou stranu, protože jde o to, že ty partneři to říkají. Oni to fakt řeknou, oni ti řeknou, že hej, já jsem nešťastný z tohoto, z tohoto a z tohoto a z tohoto. A oni to furt říkají, ale na tu druhou stranu to jaksi nemá žádný vliv. Jo, že to házet hrách na zeď. Přesně tak, já nevím, jak to říct slušně. Takže to, co já obecně lidem doporučuji, aby se fakt jako zlepšili svoje komunikační dovednosti, protože ne každý na druhé straně je velmi to řekl, dobrý přijímač. Vnímavý. Přesně tak. Zvláštně ve chvíli, kdy už to drhne. Že? Přesně tak, jo? Že v tom je právě ten problém, že už je tam ten otupený ten zájem, jo? O tu druhou stranu. Tam jsme měli vždycky takhle, jenom se něco řeklo, obrovský uši, směr na toho druhého. Poslouchám. Jo? Že když už to prostě ten vztah není až tak jako šťastný, tak pak musí nastoupit jako vyšší úroveň jako komunikace, abych to dostal skrz, aby na té druhé straně to ten člověk opravdu pochopil a tím pádem s tím začal něco dělat. Takže ano, je tam ten prvek, že ta druhá strana musí být v dobrém stavu, ale stejně tak jako mě, jako člověka, který mu chci něco říct, to neomlouvá nebo nebere moji zodpovědnost, že já se musím to naučit dostat skrz. Já přímo až tam. A to je to, co bych jako doporučil obzvlášť těm párům. Ok, ale ta otázka je, takže dobré, už se stalo. Už se stalo. Nejsme tam, že bychom tomu předcházeli, už se stalo. No. A já bych to tady rozdělil asi na dvě různé verze, když už se to stalo. A první je, ten partner to ví, anebo ten partner to neví. Že to je to dost jako zásadní. Ono. Prasklo to, neprasklo. Přesně tak. Ono se na to ještě dá dívat z pohledu, já jsem to provedl, anebo z pohledu
Mně to bylo provedeno. K tomu se ještě dostaneme. Tam se dostaneme. Tam se dobře. Dostaneme. A teďka teda, já jsem to provedl a ještě se to neví, nebo už se to ví. Tak, takže rozumím. Je, tak. V tom je fakt jako rozdíl. Ono na konci to bude stejný, jo. A protože ten důvod, když se to třeba ještě neví a prasklo to, tak lidi si myslí, že dobrá, tak já to ututlám, zamažu stopy a vlastně nás to nebude ovlivňovat. Zatloukat. Ale to je velká lež. To takhle nikdy není. Protože já o tom vím minimálně. A když já vlastně mám tendenci něco jako maskovat, schovávat, zatajovat, něco neříkat tomu partnerovi, tak najednou je to nějaká oblast, o který se nemůžeme bavit. Minový pole. Přesně tak. Jo, jenže tady udělám tato věc a o tom už se nemůžeme bavit. Takže vlastně my už se nemůžeme otevřeně bavit o sexu, my už se nemůžeme otevřeně bavit o tom, co se komu líbí, my už se nemůžeme otevřeně bavit v podstatě o nějakých našich radostech a volnočasových aktivitách, protože to všechno může být součástí té nevěry. Jo? Takže a to jsou dost zásadní témata pro vztah, který jsou tím ovlivněný. Takže v podstatě na konci se to bude muset zvládat tak, jako to prasklo. Protože by to mělo prasknout. Já vím, že toto bude teď velmi nepopulární. Takže teď je ten hlavní jako cíl. Nic neříkej. Já si to nemyslím. Já potom vidím, jak ty vztahy na to dojíždí. Že ten vztah se většinou rozpadne. Já neříkám, že hned za týden nebo za měsíc, ale ono se to prostě nastřádá a končí. Takže co s tím? No, je to hrozně jednoduchý. Člověk, když udělá chybu, budem tomu říkat takhle jako nevinně, i když je to úplně jako speciální level, tak postup je stejný. Podívat se na to teda, že OK, bylo to, a jít za tou druhou stranou a jí říct, že toho ten člověk lituje. Takže toto je fakt jako, že ho to mrzí a tím to nekončí, že hodně lidí si myslí, že no tak jsem se omluvil, ne, tak je to vyřešený, ne, tak co, ne, jsem šel, ne. Člověk, když způsobí nějakou škodu, což tímhle s tím jednoznačně způsobí, tak by to měl jít napravit. A to znamená, že teď začne ten člověk jako extrémně makat na tom vztahu, aby byl hezčí. A vůbec bych se nedivil, kdyby ta druhá strana mu to neulehčovala. No, protože je nasraná, je zklamaná, takže ne, že hned to bude vítáno a přijato, že je, ty jsi takový zlatý. Já si myslím, že možná ještě pár nadávek bude kolem, ty kytky, které se přinesou, poletí oknem, a bude tam nedůvěra v to, že jo, to je jenom teď, ale za týden se zase na to ten člověk vyprdne a tak dále. Bude člověk muset jednoduše makat na tom vztahu, že řekněme, že tou nevěrou fungoval jako 40% partner, jo, že jste 40%. Tak teď je třeba, aby začal fungovat na 150%. A ne jenom týden, dva. Já si myslím, že by to mělo být, jako není žádný čas, jo, je po jakou dobu, ale jakože fakt dlouho, aby ta druhá strana viděla, že já se opravdu snažím. Protože to jediný to převáží. To řešení není to, že no dobrá, tak se stalo, udělám zatím prostou čár. Ne, to nikdo. Ty máš kytku, sorry jako. Přesně, to nebude fungovat. Já takže musím fakt to odmakat. A samozřejmě na té druhé straně, jestli mi dá naspět tu důvěru a jestli mě v podstatě znovu přijme plnohodnotně jako partnera. Jo, a samozřejmě se tady vůbec nebavíme o tom, že už nikdy tuto botu ten člověk nemá udělat. Jo, že na toto, když už to člověk udělá po druhý, tak to je blbý. Jak ta druhá strana potom má věřit? Přesně tak, jo, že jednou dala šanci, bylo tam to zvládání a ona to dělá znovu. Takže to je ta věc. Potom, co když ten člověk, to je když je to teda, když to prasklo, tak je to toto verze, když to neprasklo, tak má udělat to samý a ideálně vyhledat buď nás v Plzni nebo v Brně a připravit připravit jakoby půdu pro to, až ten člověk to půjde říct, jo, protože přímě to půjde říct. A nebo jo. To praskne jednoho dne, ne? Jo, že je to samý. Já bych teda chtěl, když už teda se něco stalo, a já bych byl ten, který mě partnerka byla nevěrná, bych to chtěl slyšet o ní. Tím se možná dostáváme k další fázi, protože já když tě poslouchám, tak ono to, ať tak či tak, tak to rozhodně nebude jednoduchý zvládání. A to ani pro jednu z těch stran v podstatě. Jo. Čím byste začali v té přípravě, teda, když to tak nazvem. S tím člověkem. No, u sebe hlavně možná. Jako v čem byste začali v té přípravě celého tohohle procesu, aby se to zkrátka zvládlo.
Jo. A protože si myslím, že teď spoustě jako diváků duní v hlavě, tyjo, jako dává to smysl, ale tyjo, a kde mám sakra začít? Jo? Mm-hmm. Takže Veru, kde jako doporučuješ začít v takovýhle přípravě na to, co bude následovat? No tak v první řadě asi za mě je to vůbec se rozhodnout, že jdu to zvládnout. Protože samozřejmě první, jako nad čím podle mě začnou ty lidi přemýšlet, je, že se jim vybaví všechny zbraně, které doma mají a které na ně můžou být použitý. A vlastně si představujeme jakoby ten nejhorší scénář, co bude a tak dál. Ale ok, možná to i nastane. Ale to nejdůležitější ve finále je tam to moje rozhodnutí, prostě ok, když to řeknu hloupě, jako přiznat si dobrý, tak jsem to pokazil. Jo? Prostě dobré. A jdu to zvládnout. Jdu to prostě, tak jak říkal Petr, napravit. Jdu za to přijmout tu zodpovědnost. Říká se moderně, že vylejt si máslo na hlavu. Ale to rozhodnutí tam, že prostě jdu do toho, jdu to zmáknout za každou cenu, chci ten vztah narovnat, vůbec chci do toho dát tu energii, protože pokud opravdu to bude jenom o tom, že donesu tu kytku jednou a čekám, že teda dobrý slzy obětí a hezký večer hned jako a dobrý, tak to určitě nenastane. Takže to je to rozhodnutí a potom další jakoby věc je to přemýšlet nad tím, co to teda může jako posílit ten náš vztah, v podstatě novej, rozhodnout tam, se, že ten novej start. Rozumím, tam se ještě dostaneme. To znamená začít tím, že se rozhodnu. Přesně tak. A já když to tak poslouchám, tak mě tam šlo hlavou, že vlastně pokud ten člověk přemýšlí, jak to napravit, tak je to vlastně určitá známka toho, že ačkoliv udělal něco špatně a není na to hrdej, takže vlastně v jádru je dobrý člověk. Přesně tak. Ono, spoustu lidí to bere tak, že když něco pokazím, tak už jsem ten špatný člověk a už jako, když to řeknu, přijmu to sebemrskectví, že prostě tak je to špatný a já jsem hrozně jako to pokazil a jsem vlastně jako tak jako se stalo. Ale to tu situaci nevyřeší. Takže ta náprava je opravdu rozhodnout se, že to zvládnu a jak to napravím. A pokud už nad tím přemýšlím, tak vlastně jsem na dobrý cestě a evidentně ještě nejsem takový hovado, který by prostě, ono takový hovado by možná na tenhle webinář ani nekoukalo, ale pokud na tenhle webinář koukám, tak asi mám chuť s tím něco dělat a je to určitá známka toho, co jsem zač, kdo jsem vlastně. A za mě i na tom začátku to bylo někdy dobrý. A měli jsme tam ty hezký chvíle a společné věci, tak možná se vrátit jakoby i k těm věcem, které tenkrát byly dobrý, který jsem tenkrát dělal a pak jsem je třeba přestal dělat. A nebo se znova zeptat prostě i toho druhého klidně, jak to můžu napravit. Protože zase z mojí zkušenosti my něco očekáváme, ale ten druhý člověk třeba bude očekávat trošičku něco jiného jako tu nápravu. Takže možná i jeho se zeptat prostě, ok, co můžu udělat pro to, abych to opravil. Udělat si takový průzkum. Takže řetízek zlatý nebude stačit. No to určitě nebude stačit. To většinou není. Speciálně se ta lidi teď. Jo, tak nemáš řetízek. A zase vydržet to, že možná na poprvý mi přijde nic. Vydržet. Fakt mít tam tu chuť to zvládat, protože, jak říkal Peťa, ono nějakou dobu to nebude dobrý a ta reakce na to nebude dobrá. Z toho je ještě víc cítit, že vlastně to rozhodnutí, já to jdu zvládnout a zvládnu, to je tam opravdu důležitá věc. Děkuju. Peťo, co ty na to k tomu doplníš? Já bych chtěl u těch lidí jim říct, že ano, může se to stát. Já to nechci vůbec jako zlehčovat, že je to taková... Přesně tak. Ta doba, která je dneska nám s tím úplně jako nepomáhá, jo, že jak jsi to říkal na začátku, ta nevěra je obrovsky rozsáhlá záležitost ve společnosti. A já bych to ještě jako dal do té verze, že je dobrá, když ten pár je tam vlastně jenom on a ona a nemají děti. OK, tak ta verze, že je dobrá, už ten vztah, já nechci pokračovat dál, OK, byl jsem nevěrný a jdu od toho prostě. OK, ta varianta tam může nastat. Ale jakmile jsou tam ty děti, tak riskovat to, že vlastně těm dětem já dám do jejich výchovy, do jejich budoucna tenhle ten příklad, a tohle trápení, já si myslím, že tam už je zodpovědnost rodiče volit jenom jednu verzi. Ne jestli s tím partnerem budu, ale jak to teda dá do pořádku.
Takže v tom je to taková jako special výzva, že ano, bude to náročný, ale jako do toho bych určitě šel. Fakt bych se chtěl postavit tomu čelem a šel s tím něco dělat. Rozumím. To je jakože, je to drsný, ale nevím, to jsou jako stovky situací, které už jsme s naší veřejností jako prodělali v tomto směru. Takže mám fakt jako představu, jaký až extrém to může být, jo. Ale taky vím, že když ten pár to fakt projde, nejenom jako, že se udělá tlustá čára, ne, to tak nikdy nebude fungovat, ale když to fakt jako projde, fakt to zvládne ten pár, tak ten pár je silnější. Jo, takže nechci říct, že nakonec, že to bylo dobrý, jo. Že by bylo dobrý posilovat páry touhle cestou, že jo, to ne. Přesně tak, ale stojí to za to. Tak, jakákoliv ta překážka, to vždycky prostě umocní ten vztah. Takže společnost nám to moc úplně neulehčuje. A věřím, že tenhle ten trend se nakonec otočí a půjde to dolů, protože jasně. To není dobrý. Čili vlastně, když už se to stalo, tak pojďme z toho udělat něco, co nás teda posílí a stmelí nás to dohromady a to záleží jedině na mě, jestli se teda rozhodnu to zvládnout. Přesně tak. No, mě by zajímalo, jaký chyby vlastně člověk může na téhle cestě udělat, respektive co teda dělat, to jsme si nějak řekli, jak se připravit. Ale co nedělat? Co rozhodně vynechat? To je dobrý dotaz. Já bych prvně vynechal třeba jdu za kamarádkou nebo za kamarádem to probrat, co s tím mám dělat. Takhle, určitě je dobrý to s někým probrat, ale vybrat si dobrou osobu, protože pak, když ta osoba tam má něco podobného, tak určitě se často děje to, že tam bude velmi ta podpora neříkej to, tutlej, jo, že je to takovej potom souhlas společenský na tom, že hele, budeme to dělat takto, jo? Já to dělám takhle, jo? Pojď to dělat taky, jo? Budeme oba prostě v pohodě. Krytý. Přesně jsme tak. Oba krytý. Budeme si notovat, jo? Že to je ten problém. Že bezpečný spojenectví. Jo, já si myslím, že obecně tenhle z toho hledisko, to tutlání je kvůli tomu, že to tolik lidí udělalo. Přesně tak. A tak málo lidí je za to ochotný vzít zodpovědnost, že radši si budeme říkat, že je to v pořádku, nic s tím nedělej, ututlej to, přece nám tu skupinu nebudeš tady kazit. Hmm. Jo, takže bych si vybíral, za kým jdu. Protože pak, když ten člověk tam toto nemá, jo, že byl věrný svým partnerovi, já si myslím, že úplně všichni ti řeknou, dobrá, fajn, měl bys to jí zvládnout. Takže já ti budu opěrou, mně se to nelíbí, co jsi udělal, ale vážím si toho, že si to teda řek a pojď to dát do pořádku. Ona nebo on si to nezaslouží, jenom abys to zakončil tak, že ho podvedeš a nazdar. Takže pečlivě si vybírat, s kým to budu probírat. Jasně. Jasně. To dává smysl. Ještě něco jiného, čemu se vyhnout? A určitě za mě třeba se vyhnout tomu, že když už to teda jdu zvládat a snažím se ten vztah s tím druhým partnerem nějakým způsobem narovnat, tak v tu chvíli nedráždit zbytečně. V tom slova smyslu, že já nevím, když je to nějaká kamarádka, kterou vídáme často, tak jakože já jí tam jenom odvezu a tak dále. Jo, nebo právě jít jako často za kámošem nebo často za kámošem, nějakou dobu minimálně, než se to trošku jako zbytečně nedráždí toho člověka. V tu chvíli asi bych se vyvarovala tomu, co se podle mě často děje. No ale já jsem to udělal, protože ty si mě dělala tohle a tohle a tohle a vlastně vyčtu všechny ty chyby toho druhého a tím se jako odůvodním, že vlastně to, proč já jsem byl nevěrný nebo nevěrná, vlastně dává úplně smysl. Zatím tomu teda rozhodně jako nepomůžem úplně. A myslím si, že to děláme často. V podstatě ještě poslouchám, tak je potřeba zahodit moje zážitky z minulosti vůči tomu, nebo co mi ten druhej proved, ale zároveň být připravený na to, že ten druhej má právo v tuhle chvíli se naštvat a pustit to ven. Jako očekávat, že se to tam možná na té druhé straně spustí a být si vědomý toho, že ten, kdo to spustil, Ono totiž za mě jsou dvě různé jako věci, jít to zvládnout a jít si vybojovat, že mám pravdu. To jsou dvě úplně rozdílné věci. A já si myslím, že spoustu lidí právě to má, takže jdu si vybojovat to, proč jsem to udělal, nebo jo, že si tam bojuje o tu vlastní, jak kdyby pravdu, nebo o důvodnění, proč to udělal, ale to není jdu to zvládnout. Jdu to zvládnout je trošku o něčem jiným, že OK, něco jsem pokazil a co můžu udělat s tím, abych to prostě napravil a jdu to dělat.
A ne, že no dobrý, tak jsem to teda pokazil, ale víš, ty si udělal tohle, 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 takže vlastně jako co, no jsme tak si, jsme si kvit. Jsme si kvit. Jo, to určitě jako nepomůže. Tudy podle tebe nevede cesta. Ne, to ne. Chápu. Chápu. No já když vás poslouchám, tak mám dobrý pocit z toho, že v podstatě náprava je možná, že se to dá zvládnout a vy s tím máte bohaté zkušenosti, ale zároveň z toho cítím, že jako ta cesta vůbec není jednoduchá a myslím si, že i naši posluchači to teďka cítí. Je nějaký teda jako recept, odkud čerpat, nebo víte, co myslím teďka? A za mě určitě je dobrý se potkat třeba s Petrem, se mnou, to zvládnout individuálně, protože podle mě není jako univerzální nějaký recept na bábovku v podstatě. A druhý, co bych já doporučila, tak je knížka od pana Habarda, Cesta ke štěstí, kde je vlastně velmi krásně popsaný základní pravidla života, kterými když se budeme držet, tak to štěstí nás prostě nemine. A to, co jsme my dneska probírali, je tady krásně obsažený v téhle knížce, takže já osobně bych doporučila tuhle knížku. Jde o to, že vlastně musíš se připravit trošku na takovou strastiplnější cestu. Řekněme to takhle jako jednoduše. A co si budeme povídat, takové cesty prostě za život přijdou, takže bych jako se nevzdával, šel bych do toho, ale snažil bych se během toho období udělat co nejméně přešlapů. Protože si tu cestu zbytečně ještě zkomplikuju. Mm-hmm. Takže ideální verze je teda, OK, dát si najevo, že dobrá, jdu do toho, jdu to zvládnout, najdu si ideálně nějakého člověka, s kterým bych to mohl probrat, a který tomu ideálně rozumí, alebo minimálně nemá ten čukraloup, aby neměl to hledisko případně ovlivněný. A takže to je další věc. A potom velmi doporučuji cestu ke štěstí. Víš, že je to nějaký, tam jsou fakt jenom jednoduchý kroky, 21 pravidel, co člověk dělá, jsou čistě jako rozumový, jo, že to není žádný jako vaření lektvaru nebo nevím co. Ale co prostě dělat, aby ty kroky, které dělám, tak vedou k tomu, že můžu být šťastný. A to je o co nám jde, jak zvládnout tu nevěru, to nejde o to, to je jenom zvládnul jsem to, ale jde o to vrátit do toho vztahu zase zpátky to štěstí a radost. Protože když člověk je šťastný ve vztahu, tak prostě není nevěrný. Mm-hmm. Ještě jsem nikdy nepotkal člověka, který neměl jsem rozhovor, že mi říkal, hele, já to vůbec nechápu, já jsem ti tak šťastný v tom svém manželství nebo vztahu a přitom jsem nevěrný. Tenhle rozhovor jsem ještě neabsolvoval. Takže to za to stojí. Skvělý, já vám moc děkuju za nasdílení vašich zkušeností. No a vážení diváci, dívejte se i na naše další webináře, třeba tam najdete odpovědi na to, co zrovna teď řešíte. Budeme se na vás těšit. Držíme palce.